teď. Už to zase začíná. Já jsem přece potřebovala odvahu na tu zatracenou loupež. Cože? Ty jsi chtěla loupit? No. Děti, často si myslím, že jsem vás měla máčet ve studené vodě, když jste byli malí. Jede to, to se dělá. A proč? Vlesi do postele a vyspí se, vůbec nevíš, co mluvíš. Ty jsi legrační, Michale. Ty vůbec nevíš, co mluvíš. Já přece nemohu jít spát, já musím jít loupit. Pojď sem, Evo. Evo, poslechni mě. Jdi si lehnout. Evi, no tak, už leží. Ale...